Tak dámy a pánové, já vás vítám u dnešního letního, už už letního povolebního edice debaklu. Jsem tady dneska já, je tady dneska se mnou Tim, Tim má dobře najitý ruce a pak je tady svátě na dovolený v Řecku. Čau. Škr, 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 čau, čau, zdravím Řecka. Hm. Tak, dneska máme několik témat, na které se chceme vrhnout. Chceme se podívat na to, jak dopadlo hlasování o korespondenční volbě což to ta podle nás je asi jako nejzásadnější téma celého toho podcastu. A potom se uzavřelo vyšetřování okolo střelby na Fildě, loni v prosinci. A potom já jsem byl třeba na Vox TV a nějaký další témata, který do toho se vrhnou. Jdeme na to? Mm -hmm. Jdeme na to. Minulý týden tak bylo uzavřené vyšetřování uh, zásahu na filozofické fakultě, fakultě okolo toho, uh, toho tragického činu loni v prosinci, s tím, že uh, pokud vím, tak se nepřišlo nebo nezjistilo, že by jakýkoliv policista uh, spáchal uh, jakýkoliv trestný čin a tím pádem se vlastně jako šlo od toho. A samozřejmě uh, na to vznikly nějaký, řekněme, reakce nebo jiné názory. Já jsem třeba poslouchal rozhovor pana Šlachty s paní moderátorkou, protože ten jeho oponent to nezvlád a z toho studia šel pryč kde vlastně šlachta jako doteďka uh, velmi kritizuje uh, to, jak policisti postupovali a zároveň kritizuje nevysvětlené části uh, těch zákroků jako takových. A já, já se teď nechci pouštět do nějakého detailního jako, rozboru uh, toho zákroku, protože tomu nerozumím, nejsem policista, jenom bych rád řekl, že přijde mi taktický nedávat ven úplně všechny informace, Protože ty se snažíš nedávat návod nějakému případnému dalšímu Psychopatovi. Takže tak. to, že okolo toho zákroku, je nějaká růžka tajemství, tak je za mě v pořádku. A také tady můžete sežrát, že já jsem já platím daně, já bych chtěl vědět všechno. Mě zajímá každá vteřina toho zákroku. Já tomu rozumím, ale přijde mi to prostě jako, jako hrozně špatný, jako hloupost tohle. A u toho bych to jako asi uzavřel. A. Teď to asi přejdu k svátě k tobě, jestli chceš uh, jít do toho. Mně se to trošku, se, to, se to trošku seká. Uh, no, hele, uh, já asi nebudu začínat šlachtou, protože bych se strašně jako s tím nastral hned takhle na začátku. Uh -huh. uh, je důležité říct, že jakoby GIPS, což je generální inspekce uh, GIPS, generální inspekce uh, zborů, bezpečnostních zborů, GIPS, <aji> v, generální inspekce bezpečnostních zborů, tak to je taková jako policie policie, že vyšetřuje, jestli okay. policajti neudělali nějakou jako trestný čin, že nebo vy nějaký jako celníky a podobně a zjistili, že teda ne, ale dali jim tam nějaký jako doporučení, co se týče nějaký komunikace a analýzy potom v budoucnu nějakého podobného, podobného zákroku a já teda jako bych na začátek chtěl říct, že jsem jako tu debatu sledoval na tom Twitteru a přijdem jako neuvěřitelný, jak Češi dokážou být jako zároveň fotbaloví trenéři a prostě jako zároveň jako vyšetřovatele gipsu. Jako, já, já, to, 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 ta naše vlastnost, že čemu mu je nejlíp, je úplně šílená. Proto jako já se, proto, jako, já se jako, odmítám jako v tom nějakým způsobem jako, hodně jako, spekulovat. Uh, myslím si, že nikdo z těch, kdo to jakoby, kritizuje, tak nekritizuje ten samotný zákrok co to tak jakoby sleduju, jo, tak všichni vlastně říkají, že ten samotný jakoby zákrok vniknutí do té jakoby fakulty a dostání se k tomu, jak to, jak to říct, jako dobře, jako průchod policií tou budovou až teda jakoby nahoru, že jo, tak jako, že to byl bezproblémový a vlastně jakoby se objevila kritika dvou, dvou konkrétních věcí a první je ta, že ten policejní prezident a Rakušan tak mlžili, co se, týče, uh, co se týče, toho, jestli to vlastně uh, policie uh, ještě předtím, než k té střelbě došlo, tak jestli věděla, že je to víc než jenom nějaký v uh, nějakej, uh vouzovkách pomatený sebevrak. Protože jestli si pamatujete, tak se celou dobu říkalo, že jde jenom, že vlastně pracovali s tím, že jde o uh, se, sebe, sebevraha, který prostě může být nějaký jako psychicky narušený. Že? No jenomže teďka jako z těch jako, uh, protokolů a spisů a na základě vlastně ještě co je důležitý, tak ve čtvrtek byl ten uh, snímovní výbor, kde byli zástupci policie asi pět nebo šest hodin odpovídali na otázky jako poslanců, že jo? Tak jako vychází to, že oni jako věděli, že může být nebezpečný a že je dokonce jakoby ozbrojený mm -hmm. a že věděli už před tím útokem o tom, že uh, zbraň a teďka bych to řekl dobře. Zbraň, která byla použitá k vraždě toho jeho táty, tak byl stejný typ zbraně, jako byl použitej při té vraždě, vraždě. Takže jako to je vlastně jedna kritika, že Rakušan a ten policejní prezident celou dobu říkají to, že pracovali s tím, že to je jako že jede sebevrah, ale teďka se ukazuje, že to není pravda a že už jako věděli to, věděli to, že může být jako potenciálně fakt nebezpečný. Jo, takže to je jakoby věc, která se řeší a jako... Jo, víš co, jako po, je každý generál, jako. Jo, já tohleto, jako to, se tohle to strašně těžko hodnotí a prostě nechci jako tady z toho dělat jako nějaký závěry, že jo? A potom druhá věc, která se řešila, mhm. tak je to, že se policie vymlouvala na to, že na fakultě byl starý kamerový záznam, kamerový systém, Aha. A že když tam ty dva policajti přišli... Můžu, můžu otázku? Který... Na, na který fakultě? Na té no. feldě přímo? Na té feldě, na té feldě, na té feldě. V tom, feldě. V tom, v tom, v tom cel, konkrétně... Jo, jasně, ok, dobře, no, no a te, teď já se bavím vyloženě o té feldě, tak mimochodem, co je na tom jako celý úplně nejšílenější, tak oni přišli minutu po tom vrahovi. Ty mhm. policajti. Přišli minutu, nevím, co dělat vrátný, že si ho teda nevšim, nebo vrátná, jako, to fakt nechápu, ale budíš. Jo, ale Policie řekla, že starý, že ty kamerový záznamy o, se k ním policie nemohla dostat, což ale okamžitě jako lidi z fakulty vyvrátili, že to není pravda, že ten kamerový systém mají docela moderní a že kdyby si policie požádala, tak ten kamerový záznam o, by dostali. Mm -hmm. To jsou dvě hlavní věci, které se teďka jakoby řešejí. A já jako říkám, po bitvě každý generál, jako chápu, chápu ten argument té policie, že řekli, hele, šli jsme prostě po horký stopě, nešli jsme až nahoru do čtvrtého patra, když jsme se v prvním patře dozvěděli, že má být na přednášce v celé Jako pracuješ prostě s horkou stopou, že jo? Takže jako já si to neodvažuju nějak jako extra soudit, protože prostě po bitvě každý generál. Jako. Dobře. A teda, co, je teda, co je teda to sporný téma, který se chtěl dneska jako do tohohle tématu řešit, protože uh, to se jako tváří, že za, za tohle teda žádný důsledky nikdo asi vyvozovat nic nebude, že jo? No tak jako samozřejmě hmm. jsou tu lidi, kteří volají jako po tom, že by jako Rakušan měl odstoupit kvůli tomu, že jako fakt to vypadá, že asi jako byl lhali veřejnosti, že jo. Ale já nevím prostě, jo, tak... jo já nevím, takže já se, jako ne, ne, já se, to jako neodvažuju tohle to prostě jako říkat, jo? Já vím, že tady jako někteří jsou jako experti, hned z toho dělají závěry, jako byla to jako neobvyklá situace, na kterou Česko jako v životě, v historii to jako nezažilo, je to jako fakt jako nejhorší událost tohohle typu v historii České republiky, že jo. Aha. Jo, takže jako naposled říkám, jako pobězuje každý generál. Ale co jsem chtěl zmínit, tak je prostě pan Robert Šlachtá. Já jsem to posílal do té skupiny, mohl bys to prosím tě otevřít? Udělám to, udělám to. Který? Ten, t jo, rozumím. Ten, co jsem poslal já. Jenom mi řekni, jestli to tam naskočí, protože to vede internet, takže... Nemusíš to pouštět, to má 23 minut to, to video. to prostě tě, není to, doufám, status, že ne tohle. Co? To je real status, jo. To video, otevřel to. to. Já to přečtu. Já jo. to nevidím. Já to přečtu. Jo, je to ono. Uh, Lence Šimunkové se z fakulty domů nikdy nevrátila dcera Eliška. jiné, co chce, je dobrat se pravdy. Děkuji Lence, že se nám na našla čas. Vzniklo z toho extrémně silné video, podívejte se sami. A jako, prostě, to je předseda politických strany. To je předseda prostě politické strany. Já chápu, že to je bývalý policajt, ale je to předseda politické strany. A on prostě jako využívá takovouhle tragédii. A prostě jako jo, psychicky úplně jako vyřízenou maminku jedný z oběti pro prostě jako takovýhle video. Jako sorry, ale já jsem fakt v politickém marketingu jako viděl kde jaký prasárny. Ale já si nepamatuju větší prasárnu než tohleto. Já se omlouvám, ale jako už to prostě není policajt. Je to předseda politický strany. To je fakt nechutný. Ok, uh, můžu do toho vstoupit rychle? Můžeš. No. Jo, uh, a se do vstup. jo. Velký vykřičník. Uh, to je všechno. Ode mě. Jo. Jo. Ale velký vykřičník, jakože já tady, jako já tomu nerozumím vůbec nějak. A uh, prosím, že nekritizujte mě, já to chci pochopit. Úplně jako úplně seriózní otázka. Já tomu prostě nerozumím. Uh, co přesně je špatného na tom, že udělal ten rozhovor? Já jsem neviděl ten rozhovor samo o sobě. Já vidím, že v chatu lidi píšou, že to je hyena. Já vidím, že tady lidi píšou jako v koment, uh, na Twitteru, že je to prasárna. Uh -huh. uh, já trošku nerozumím tomu, že já no, jadam, to jadam... politik. Jak na to téma odpovím? Je to, je to politik. Počkej, to... můžu můžu. No, nech ty mám mluvit. mluvit no. jo. Um, já si pamatuju, když byla vražda Kuciaka. Ano. A, jo, a prostě já jsem chodil na všechny ty demonstrace, já jsem dokonce ty demonstrace pomáhal organizovat, jakože jsem roznašel letáky a blbosti. A tehdy rodiče Kuciaka byli jako velmi zapojení do těch demonstrací, jo, že jako byli smutní, byli v emocionálním rozpoložení a tak dále. A politici toho využívali v rámci své kampaně. Mm -hmm. Já se teď nepamatuju, jestli někdy přišli jako přímo jako na PSKovou demonstraci nebo něco ale prostě mluvili na těch demonstracích o tom, jak máme volit uh, yeah. a, tak dále a, tak dále a teď jako já si pamatuju, že na Slovensku tehdy byl jako konsenzus na to, že je v pořádku, že rodiče prostě oběti chtějí se dopracovat k pravdě a mluvit o tom, a politici mají právo jakoby spolupracovat a pracovat s emocema těch lidí, tak mi jenom vysvětlete rozdíl, když je to tady šlachta, já tomu jenom nerozumím. Tak já, já to se to vezmu s dovolením. A tam je rozdíl v tom, že ta Kuciakova vražda, tak byla politicky politicky, um, Motivovaný. politicky motivovaná. A to je rozdíl. Jo? A mně přijde, že je velký rozdíl zapojit zapojit rodiče oběti v momentě, kdy se pravděpodobně, není to prokázaný, je tam spousta informací okolo toho, jednalo o nějakou politickou vraždu, nebo nějak politicky motivovanou vraždu, versus uh, týpek, který prostě se zbláznil a šel vystřílet fakultu. Chápeš ty To jsou jako podle mě dvě úplně jako jiné věci. Takže a, a právě a, a teďko to jenom k tomu ještě doplním, že tady podle mě nejde o to, že je jako by špatně dělat ty rozhovory, Tady podle mě jde spíš o to, že pan Šlachta je politik a je naprosto jasný, že politici dělají všechno proto, aby získali na svůj stranu nějakou část veřejnosti. Takže se jedná o úplně klasické jako využívání lomeno, já nevím, no, ano, ovlivňování voličů, ale kdyby to udělal, jakýkoliv třeba novinář, tak to podle mě vůbec jako nikomu vadit nebude. Zároveň je za to lidi podle mě docela i jako Uh, pozitivně ohodnotěj. Okay, tak v tom případě teda použij. Já bych si... jako k tomu můžu mé, já bych tomu jako ještě chtěl říct jako jednu věc, že jako já naprosto chápu ty rodiče, naprosto chápu, že jsou některý jako naštvaní, že nedostali jako odpovědi na otázky, které oni jako měli. Naprosto to chápu, naprosto chápu, že uh, ta, ta, maminka jako zatím šla v tou nějakým způsobem šla, aby jí jako pomohl, ale jako myslím si, že jako pokud by Šlachtovi opravdu šlo o to... A... Vypadlo mi Sváťa, nevím, jestli jsem jediný. Ten bylo... Sváťo, ne, tě slyšet. Halo, halo. No, neslyšíme tě. Halo, už? No, tak znova. Nic? Teď, je to lepší, zkus, zkus mluvit. Teď je to lepší. Jo, že si jako dokážu představit jako daleko lepší způsoby, jak by to mohl udělat, aniž by nevypadal, že si na tom honí politický body. Jako prostě zná se s Turkem, jako tak, tak co, tak dotáhnout maminku prostě jako do Vox TV třeba na rozhovor. Okay, jako ale... jsou jiný způsoby, aniž by to jako vypadalo, nebo aniž by si na tom hodně politický body. A jinak jako jsem chtěl říct, že je naprosto fér, že ty rodiče jako chtějí ty odpovědi na ty svoje otázky. To jako by já vůbec ne. Jo, nechci... to rozhodně, to rozhodně. Já to že jako prostě šlachta udělal tohleto jako. A upřímně jsem teda dlouho neviděl tak velkou vlnu hejtu na nějakou takovouhle jako politickou, politický příspěvek, jako co se strhlo u toho šlachty. Ale jenom tady zvoleně dovolením, vezmu komentář z chatu. Nemyslíš si, že šlachta je větší odborník jak ty? Dejve, tak já mám teďko otázku. Kdyby to ten rozhovor udělal Babiš, kdyby se cítil? A vezmi si, že je to úplně to stejný. Je to předseda hnutí, politického hnutí. Jako, není mezi tím žádný rozdíl. Ano, ty můžeš... Počkej, to je ono. Pokud by to šlachta udělal jenom jako na základě toho, že je policista, tak já s tím problém nemám. Jasně. Já s tím mám problém, že to je politik. Jo. That, that's the point. Já jako nespochybnuju nějakou šlachtovou odbornost, že do toho vidí víc než já. No, obviously. No. Je tak to. Já, já s tím asi nesouhlasím. A možná jako... Jakože tohle je fakt jako citlivý téma, takže já vlastně jako vím, že když jako částečně nesouhlasím, tak si jenom jako dělám trž na zádech, jo? ale já si jako nedává mi smysl ta logika zatím. Tady je v četu fakt dobrý komentář, který bych rád přečet k tomu. A, a třeba COVID nebyl nakonec využíván nynější koalicí, že má ano mrtvé na triku, přitom dělali všechno, co je, se dělo všude, uh, přitom dělali to všechno, co se dělo v Evropě a tak dále, není to hyenismus. A jakože asi chápu Petrův v point, že ta... Jo, souhlasím s tím. Tady, že ty příklady nejsou stejný, jakože mezi Kuciakem a, a vraždou prostě na na fildě. na na fildě. Nicméně je pravda, že politici dlouhodobě všude po světě využívají tragických událostí a pozůstalých obětí, aby získávali politické body. Jsem A teď jakože nenapadá mě konkrétní příklad, ale jsem na prostě sežrat tričko, pokud se to jakože, pokud se ne, není to pravda, že v Británii, v Americe nebo kdekoliv, v demokratii a další, dělali rozhovory s pozůstalýma uh, nebo s rodinou lidí, kteří umřeli třeba na covid a říkali, je to chyba Trumpa, že neudělal nějaký lepší uh, rozhovor. Nebo třeba jo, v Americe, jo přesně, v Americe se po střelbách furt politici potkávají s lidmi, kteří přežili, buď spolužáci nebo rodiče. A pro mě je hrozně těžké si představit, že jenom protože politik využívá nějakou trikickou událost k tomu, že politické body, tak je jako inherentně špatný, protože to je jejich technická to práce. Jako, pro mě je to jako hrozně těžko představitelné, že je to jako nutně špatný. Nebo 9-11, další mě Ten covid nepřijde jako dobrý příklad, protože tady nikdo neříká, že jako to, co se stalo, je chyba vlády. No ale jako takhle. Tohle je neříká to, že kdyby... Můžu? Můžeš. Jako šlachta neříká, že kdyby Rakušan nebyl ministr, tak ty střelbě nedojde. To on neříká. On říká, že by se zachránil. Já, já, já tam vidím jako rozdíl, mně to nepřijde jako dobrý příklad úplně. No, dobře, já to tady když... jenom řeknu, že jako takhle, já teďka zase, jak se taky vzdělávám, já jsem úplně zrozený z toho, že se tohle děje, ale jako všude, protože jak tady tým říká, že se využívají uh, tyhle kritické situace, ty vole doslova uh, Bush a 9-11, že jo? Mm -hmm. Jo. Já jsem si myslel, úplně mega naivně, já jsem to zažil jako dítě, kámo, mě bylo, no, kolem mi bylo 13, já jsem si naivně myslel, že po 9-11 se všichni jako spojili, republikány a demokrati, a domluvili se teda, že s tím něco udělají. Ne ty vole. Pak jo. Jo. jsem si to naivně to... myslel, prostě, jo. To je takový to probuzení do reality, že lidi nejsou úplný čuráci, a když ti umře, Kolik tam umřelo? Tři tisíce lidí, myslím, jako během, to, během, toho jednoho dne. Tak teda se konečně Amerika probudí. Neprobudila. Za všechno můžou demokrati. Ne, pardon, za všechno může aktuální vládnoucí prezident a apartheid. To je strašný, prostě tohle to vidět, jo. Takže nebylo to teda o všech ostatních jako, teoriích, které okolo toho jsou. Konec tak. konců všichni o nich víme spoustu, ale já to řeknu takhle, jo. Uh, ty Tyme, dokážeme se shodnout na tom, že tenhle stát není připravený, aby politici dělali rozhovory s pozůstalými? No to, je, to je fakt dobrá otázka, na kterou jako spíš bych řekl, že jako klidně. Hmm. Jako, že já, já, fakt jen, já, fakt jenom, jako přemýšlel nad tím, že tady i v četu lidi psali, jo, že třeba jo, že demokraté furt dělají rozhovory přesně s pozůstalými po střelbách. To je vlastně jako ano. stejná, to už je úplně stejná situace, akorát jenom jiný stát. Jo, je no. a, jako, a tvůj argument je teda, že Kdyby šlachta byl v Americe a byl politik, tak je v pořádku, že udělá tenhle rozhovor, ale když je v Česku, tak to není v pořádku, to už mi přijde slabý. No oni ho hlavně pochválí v té Americe, protože ještě je to jako bývalý policista, takže si přes lidi řeknou, že tomu rozumějí. To je, to je zajímavé. No. Já jsem zase úplně obrátil názor, to je strašný tohle. Ale chápete, jako, že je to, jako, hmm. nemyslím tím, že jako Miluš, no, jako, to, jenom, že přijde, ta kritika je zvláštní. Hmm. No, já, já jeho, to, tohle je asi na dlouho, já tam, jako, já tam nějaký prostě jako, přijde mi, že tam jako rozdíly prostě vidím. Zkusíš, že popsat, že já to fakt, já fakt nevidím. No, Sorry. No, no, ne, jakože on, on nekritizuje, on, on jako co, co dělají demokrati? Jako demokrati říkají, že kvůli tomu, jak tady máme volnou legislativu, jako co se týče zbraní, tak prostě máme nejvíc school shootings prostě jakoby na světě, že? No. Ale to, to, to jako se prostě, to se jakoby neděje, že? jo. Mm -hmm. to, se, to se neděje a asi teďka jakoby to, to jakoby šlachta nekritizuje, on ne, nekritizuje jakoby tu vládu, za ten samotný čin, že jo? Chápeš, Nej. jak to myslím? Hmm, pro mě nerozumím tomu. Jakože je rozdíl mezi tím kritizovat konkrétní událost versus kritizovat konkrétní zákony? Jestli takhle to myslíš? No kritizovat ne? jako spíš si na tom jako dělat tě, já ti asi nedokážu teď... Já, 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 já cítím, že já to zase teďka nedokážu vysvětlit a cítím tam rozdíl. Normálně já se na tím budu muset zamyslet. Teďka jako přiznám, že... Hmm. Že ne, v pohodě, to asi jako nedokážu ne... Hmm. Jo, úplně, úplně, v pořádku. Jako, já to fakt vnímám čistě jenom na tom, že jako, tohle je velmi silně emocionální téma. Já, jako, já vůbec se nedívím, že lidi jsou na nasraný, akorát mě to... A teď nevím... Já to, já nevím no, jako to... takhle, promiň, mě vadí v obojí. To by vadí obojí, ok, okay. No, to, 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 je a... asi, jako, to, ta, tak bych to asi řekl. Jako, mě to vadí, jak když to jako, dělají demokrati v Americe, tak mi to vadí, když to dělá šlachta. A ta, a ta věc je, že ti vadí uh, jako, to využívat... Na té tragédii si dělat. Hmm. dělat. Ne, na té tragédii si honit politický body. Jakože to, že to dělají demokrati, to jako, je, jo, v mých očích to, že to jako dělají, ne, ne, dělají demokrati, tak jako to neo, neospravedlňuje šlachtu. Já to považuji jako v obojí za špatný. Ok, to je aspoň konzistentní, to je v pohodě. No, no. Ale potom, po, pak jako já přemýšlím nad tím, jestli jako je nutně špatný, že politik využívá nějaké podobné debilní situace. Ano. Příklad, když uh, byli, a teď prosím vás opravte mě někdo, když byl to tornádo v, na Moravě. Jo, jo, na Moravě a Prostě, jako je to úplná katastrofa, tak politici si na tom, jako, aspoň teda mám pocit, že si zpět něco si pamatuju, tak si na tom honili body, že musíme tam poslat jako lidi, chodili tam, jezdili tam za nima a, a dělali dobrou práci, jo? Jakože, jako, ano, jako pomáhali prostě tomu regionu, to je dobře. Ale určitě je pravda, že se na tom honili politické body, protože ukazovali, že jsou jako dobrosrdeční, staráme se o svoje občany v nouzi a tak dále. A teď jako, jo, tady někdo píše, Jurečka tam měl na traktoru. A teď jako, je tohle ukázka toho, že teda ty nemáš s těma obětma jako točit, zveřejňovat jim, dávat jim prostor, se vyjádřit, nebo dělat to skrz jako mm. politiku, je to hrozně, vlastně, chápete jako, jo? Mm, zajímavý. Já jako jsem tohle je jako inherentní názor, věc politiky. Tohle jako je inher, mm. inherentní věc politiky, že jsi jako prostě veřejně číná osobnost, která jejich práce je závislá na tom, jak ti mají lidi jako rádi. Tak je jasný, že jako v takovémhle jako nastavení prostě tyhle ty věci jako budeš dělat. Ale jako podle mě dá se pomáhat i daleko nezjištnějiš, pokud tu jako pomoc myslíš upřímně a nenutně to prostě všude jako vystavovat. Je to zajímavý, čověče, no. Já jako začínám, začínám mít tak nějak jako pocit, že možná na tohle nemáme nikdo z nás dobrý názor, no. Možná, že takový a... ten svět je složitější, než říct, tak. tohle je špatně. Protože... No takhle, ne, je to, to tady... jako story, Jako no. tohle prostě je hygienismus. jako. No, a to je tohle prostě. Počkej. Počkej, počkej, počkej. Já jenom to teď nahlásil, že, uh, že uh, ale víš, že je to strašně jako těžký to dát dohromady celý. Protože. Uh, je to strašně. Teď... My tečko, my teď to na toto téma děláme debakl. Ten debakl půjde ke mně na YouTube. Vy, vydělá to nějaký peníze z reklamy. V tom debaklu hmm. je obsáhlá informace o střelbě na Fildě. Je to hygienismus? Chápeš, jakože ono to je fakt docela těžký tohle to jako dát podle mě dohromady, no. Jakože, ja, ja, takhle, já no. to jinak. My neděláme tu zprávu kvůli views. My to děláme kvůli tomu, že to ano. je aktuální téma, jo. Takže tam podle mě jako je ten rozdíl, ale tam je spíš asi problém v tom, že každý má tu morálku jako někde úplně jinde postavenou, no. Že to je já fakt by... strašně těžký teda tohle. Jestli můžu k tomu, jakože když jsme dostali do takhle, jako Petr nadhodil morálku, jo, tak já jsem o tom teď nedávno dělal přednášku uh, ve škole a prostě jsou různé morální teorie toho, co je nebo není správný. Existuje, uh -huh. jako um, to bylo, jak se to jmenuje, ale jo, virtue ethics, um, etikacnosti, etika ctnosti, uh -huh. která třeba říká, že je velmi důležitý jako motivace člověka, co dělá, když dělá ten čin. Takže třeba pokud tvým cílem není vydělat z toho, ale třeba jenom pokrýt to téma, tak je to v pořádku. A nebudu moc vysvětlovat jako dohloubky yeah. do té filozofie. Nicméně mně přijde, že tady je velmi důležitá věc, že pokud to přináší více dobra než škody do té společnosti, tak je to v pořádku, jo? že mě jako, mě osobně, já, já, si víš co, asi jo, asi je to hyenismus. Asi je hyenismus to, že mluvíme o nějaký smutné události a dostaneme z toho peníze, ale dokud to, dokud to vlastně jakoby pomáhá pokrýt tu událost a vlastně neškodí to těm lidem nebo těm obětem, což podle mě neškodí, a to samý ani šlachta bych řekl, že neškodí těm obětem asi, vzřejmě, protože když mluví s rodinou pozůstalých, Užíkujeme. tak, uh -huh. tak v tom případě bych řekl, že to je v pořádku. Souhlasím se svátil, Váťou, svátil, že to mohl vymyslet líp, aby to jako nevyznělo kokocky, ale to, že ale... to vypadá stylisticky špatně, neznamená, že to je špatná věc sama o sobě. Jo, že třeba nevím, Petr vypadá stylisticky špatně, ale to neznamená, že to je špatný člověk. To se zase uzavřel, to téma. Pardon, no, to, to, zase... to jsi jako neuzavřel, ne, ne, ne to jako... No tak takhle, shodneme se, jak to vždycky říkáte, shodneme se, že se neschodneme na tomhle. Protože to je fakt otázka morálky, no. To je strašně zajímavý, to takže si myslím, že to bude já vlastně vlastně, vlastně, že to šlach, ono je totiž dost možný, a to je teda otázka na pana Šlachtu, jo? že on, to, on, si myslí, že to, co dělá, tak to dělá právě pro dobro těch obětí, protože třeba něco podobného za těch 30 let, co to dělal, zažil. Jo, a když, můžete. když se řešila metanolová kauza tenkrát, tak to jako moc aktivní nebyl. No. Já trošku jako... Ale to o... já, to <laughs> já neříkám. To jako já neříkám. Každý, jo, jako, máme, no. každý máme nějaký, nějaký kostry v kde, kde kostry jako stry ve skříni, ale myslím si, myslím si že tohle to jako může být třeba ten důvod toho. No. No, jako, jestli, jestli pan Člachta reálně obětem jako pomůže, OK, ale tohle to jako za mě politicky je totálně, totálně, za jakoukoliv hranou a fakt mi to přijde prostě jako, přijde mi to úplně jako, přijde mi to hrozný. No, jsem potom se dal na komentáře od lidí.